Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte u pátý a poslední epizody z éry Dark. Máme tady druhý DLCčko, Kryptu, takže doufám, že jste ready. Budu rád za každý palec nahoru, za každý odběr, pokud ještě nemáte. A užijte si poslední epizodku. Jdeme na to. Oh yeah. Tak, vypadá to solidně. Krypta, tak to je nějaká hrobka, že jo? Podíváme se nejdřív dolů. Pak tady máme zajímavého. Tak tady asi nic. Dobrá. No nic, jdeme na to. Jdeme na to. Hele, je to poslední věc z této hry, takže doufám, že se aspoň trošku leknem. A nebo radši ne. Aha, výborně. Ráda. My pořád nemáme tu hlavu vlastně. Ty kráso, ale jak oni čumějí nahoře. Ale jak mě sledujou. Ty kráso, to je hustý. Dobrý no, to je ale super, ale kde máme hlavu? Jen tak mimochodem. Kde máme hlavu? A, ďoura. Tak do ní strčíme svůj krk. Výborně. Výborně. Tak, máme hlavičku, máme na světě, dobrý. Tak, tohle počítám, že si asi otevřeme. Co to je za tu branou? Vidím tam nějaký puzzle? To se asi dozvíme, no. A je, no už to začíná, a už to jede, ty vole. A už to jede. Dobrý, ty kráso, to jsem trefil, dobře. Co dál? Výborně. Ještě jeden. Cože, ono se to vrací? A hele, mám to. Ono se to vrací. To je svině, kde to bylo? Počkej. Ty vole, ono se to... No to je, tak to je v prdeli. No tak, ježišmarja, no tak to je v řiti. Tak tady ztratím mládí, ale... Tady ztratím mládí, ty vole. Tak jo, musíme s sebou pohnout. Tak. Tohle bylo. Někde. Počkej. Pojď. Mám to? Jo, asi jo. Ty kráso, no. To bylo pěkný, no. Pěkně nechutný teda. Tady máme další tu, ale já si sem asi poštu tu hlavu. Radši, a tím máme hnedka po ruce. To je hezky kutálí, co tam moje škeblička, ty vole, výborně. Další vejtách. No jistě, že to nemůže být tak jednoduchý. Je to, hele, je to druhý DLCčko, vlastně poslední fáze této hry. Takže počítám, že to bude asi těžší. Počkej, můžu dolů? Můžu dolů. Výborně. Jo. Tak tady je potřeba nějaký item. Tamhle vidím další bránu, Ježíš Maria. Tohle DLCčko má trvat díl než to první, takže, a je. Takže uvidím, no. Okej, zámky. Jo. Tak počkej, tak tohle bude nahoře. A tohle musí taky nahoru, vole. Tohle půjde dolů. Tohle musí jít úplně nahoru. Vole. Tohle taky. Tohle dáme níž, tohle dáme vejš. To je kam až. Počkej. Jo, tohle by mělo být. Tohle dáme ještě ve. Výborně. Našel jsem mumie, super. No, takhle by to mělo být asi dobrý, ne? Rubneme to. Aha. Kde nám to vázne? Vytáháme na konci. To jsem si nevšiml vůbec. Počkej. A tohle níž. Tohle vejš. Tohle níž. Takhle ne. Vole. Tak teď. Jo. To je ono. Okay.
Můžeme postup. Ty vole, další, kolik jich tady je? Kolik jich tady je? Jo, tak na tohle potřebujeme hlavu. Na tohle potřebujeme hlavu. A tamhle vidím, že jsem něco zapomněl odkrýt. Tak pojď, kutálej se, no jistě. Tady nám to vázne. Tak se hezky kutálí ta hlava, co ty vole. Jenom doufám, že až skončím s touhle hrou, že tu hlavu budu mít na krku. Výborně. Výborně. Tak počkej, já potřebuju... Ty vole, co potřebuju? Já potřebuju... Co bude asi nejtěžší? Nejtěžší bude asi ta lebka, ne? To je takhle na tom středu. Všechno ostatní je na kraji, takže to tam nějak domrskám, ale... Potřebuju teda tu lebku. To jsem udělal asi blbost. A je, no tak jdeme experimentovat. Počkej. Asi tady... Zase šoupnu tohle, protože mi to tady nějak vadí, ta díra. A... Jo, takhle by to mohlo být, pojď. Hele. Lupnem toho hnedka doprava. Ještě jednou doprava. Ty krávo, já jsem bůh. Dobré. To je dobré, moc dobré. Tak, tohle si zase vezmu zpátky. Si tu hlavinku pak můžem kutálet dál. Ježiši! Ok, to byl hnusný zvuk. To byl hnusný zvuk. Něco tady máme, pěknýho. A klika, výborně, počkej. Trojka. Ty vole, není tohle náhodou ten... Jasně, hele, není tohle náhodou to třetí patro z té věže? Z toho prvního DLCčka, to bude ono. Protože v té věži, tam jsme se nemohli v tom třetím patře dostat právě. To je ono, tyjo, to je ono. Tak ono to je takhle propojený, to je si výňucha. No, dobrý, no. Tak, to je paráda. Takže krypta hnedka vedle věže, no, super. Nedává to sice trošku moc smysl, ale ne. Ty kráso, to byl odporný zvuk. Dobrý, no. Dobrý, ale říkám, je to poslední část, takže moment, potřebuju hlavu. Dáme si ji na ten výtah. Tak, hezky se kutálej, nic se ti nestane, nikdo tě absolutně nerošlápne. Když tak budeme mít mozeček k obědu, ale bude můj mozeček. Už nám trošku vázne v té teorii mojí. Tak, jedeme nahoru, tam jsme ještě nebyli. Tak, výborně. Tady je brána, ta je zavřená. Počkej, tady... Nemůžu se tam dát tohle? Můžu, ty vole. Dobrý, ale k čemu mi to je? A další puzzle, jasně, že další puzzle. No nic, no. Co s tím mám jako dělat? Tady nic. Můžu jít nahoru? Můžu. Jo, proto jsem ještě jsem to tam nenechal. Jo, tak tady jsem si otevřel bránu, super. A tady? Výborně. Ještě lepší. Co s tím máme jako dělat? Aha. Dobrý, no, takže to musíme... ty vole, tak počkej, tohle to si dáme až někam do řitě. Tady jsem viděl zelenou, tak to bude správně. Tak takhle. Uh.
Jo. Jo. Ten spodní je dobře a vrchní je dobře. Ale... Ty vole, počkej. Kaž to. OK, takže dva malý, jeden velký, jeden malý, jeden velký. A dál už nevím. Takže dva malý, jeden velký, jeden malý, jeden velký. Co? Počkej. Dva malý. Ještě jednou mi to ukáž, ty vole, ještě jednou. Tak tady strávíme mládí, ukáž. Jo, ona tam je mezera. Ona tam je mezera ještě. Takže tady to musí být. Až tady to musí být, ale tady mi zase hapruje ten malý zvon, ty vole. Nebudu s tím ještě hejbat za pochodu, že ne, ty vole. To bych se podělal, jako. Schválně, jo, počkej, já to probnu. Jestli je má teorie správná. Jasně, že je správná. Jasně, že je správná, tak moment. Ty vole, to je teda sračka. Pardon, že mluvím prostě, ale... Takhle. Tam jsem viděl další chybu. Jo, a ještě ten spodní musíme upravit. Ještě ten spodní musíme upravit. Ukáž? Ne! Teď nevím, kde... Sakra, teď nevím, kde byla chyba. Pojď. Do prdele. Jsem nevěděl, že mi to z toho vyjede. A. Tak, pojď si. O! Ty vole, teď nevím, jestli... Já jsem tam teda viděl chybu, ale nechci nic říkat, díky hro. Tak, co jsem to našel? Klíšek! Výborně. Ukaž, jaký máme itemy. Máme kliku a klíč. Dobrá, k čemu mi... Co to ty vole bylo? Dobrý no. Dobrý, už to začíná, vole. Už to jede, vole. Už to jede, vole. Dobrý no, hele, hlavičku si berem zase. Aby jsme ji tady nenechali. A půjdeme semhle doprava. Asi jo. Ještě jednou, protože máme ty vole kliku a klíč, ty jo. Kliku a klíč. Jo, tohle. Tohle vypadá hnusně. Ah! Hodný kluci. Hodný kluci, nechce mě být! Dobrý. OK, tak... Vole, tak mi ho vyndej. Počkej, vyndej tohle. Vyndej tohle a pošli tam jenom tu hlavu, prosím tě. Doufám, že mě nerošlápnou. OK, klídek. Klídeček, klídeč... To normálně... Automatický svíčky! Super! Co s tím máme jako dělat? Ty vole, rakev, sarkofág a zamčená! To nebudeme odemykat, že ne? Vlastně budeme, ty vole, já mám ten klíč, ty vole. Já mám klíč, ale tady na to potřebuju dva klíče. Počkej. Jakože, když to zhasnu, tak po mně nepůjdou, nebo jak to funguje? Já si nejsem úplně jistý, ale já to proběhnu. Ah, dobrý. Hele, tady vidím zeď. To bychom možná mohli rozbít, nebo za ní něco, vole, tam něco vyběhneme. Dobrý, hele. Kliku nepoužijeme, tak použijeme klíč. V pohodě. Dobrý, žijem. OK, tak potřebujeme ještě jeden klíč, ty vole. Jo, mám jako hledat.
Jo, mám jako hledat, já už jsem to prohlíd celý, ne? Tady nahoře už nic není. Tady nahoře už nic není. Tak musíme asi dolů zase. Ok, tady odsaď radši mizím, ty vole, tady to není vůbec hezký. Vůbec to není hezký tady, necháme se to hezky na vejtahu. Absolutně se nám nic nestane. Dobré. Tak, tady jsem byl, tady je to na mě buffalo, tohle to je, vole, do té věže, super, na stropě taky nic nevidím. Tak se podíváme ještě tady dolů, ty jo. Jo, tady je brána, a tady je, ty vole, zase vidím další puzzle, tady je brána jedna. Výborně, co s tím mám jako dělat, ale. Můžu tam jít z druhé strany. Jo. Kliku máme. Ale místo je jenom pro hlavu. Dobrá. Dobrá. Kde je tady nejbližší děura? Tady ne. Tady je děura. Pojď. Ty vole, já na to píchám. Ochu, vole, ještě, že to je poslední tohle, to je poslední tohle to, vážně. Poslední ten, vole, poslední hra, poslední epizoda z této hry, tyjo. Ale ta hra je super, líbí se mi hodně ta mechanika. Ta fyzika, jak je udělaná, to je úplně perfektní, ty vole, ale. Budu rád, když se posunu už někam jinam. Tady nic není. Ok, tak počkej. Počkej. Ne, na druhou stranu musíme. Tak. Šoupni si to tam. Dobré, je to dobré. A další puzzle. To je nechutný. Aha, tak já nemám item. Do prčic, já nemám item. Co to bylo? Já jsem tam něco slyšel. Tady to všude, vole, praská, ty vole. A ta výzdoba je nádherná, jako. Ale jak on se vždycky otočí, než to přeskočí, sleduj, jak on se otočí, jo. Ty vole, on otáčí hlavu, kterou tam nemá, ty jo, on otáčí jenom ten krk. To je fakt dobrý, no nic, hele, pošleme si hlavu zpátky. Tamhle potřebuji nějaký item, ty jo, najít ještě. Počkej, ale nahoře jsem byl, tam už to je vybraný. Tady, to je vlastně taky vybraný. Vlevo to je, no, tak můžeme akorát doprava. Počkej, já se tady, hlavu se nechám tady. A tady můžeme ještě leda zpátky, tady jsme ještě nebyli. Jo, tady je ta brána. Dobrý, už tady nic nevybafne, už to buffalo jednou. Ty krásu, ale jak mě sledujou frajeři. Jo, tady dál nemůžu. Tak já si nějak přemístím zase tu lávku teda. Dobrý, a já teď potřebuji nějakou děuru, ale. Tady je děura. Dobrý. Jo, já tady nemůžu, ale. Počkej. Jo, na druhé straně to je. A to musím obejít. Ok, v pohodě. Já mám čas. Prdele. Nekoukejte na mě, vole. To neříkám vám, ty vole, to říkám tamhle těm hrusákům nahoře. Tak, dobrý. Co, já se tady ústavičně neoběhám. Nemůžu na nohy.
Mám nohu zlámanou a 4 žebra naražený. Jo, tady je Joura. OK, teď to máme. Teď to máme, další puzzle. Mám radost. Miluju puzzly. Tak. Já jsem myslel, že tam něco vyběhne, to bych se normálně bych skamenil a normálně bych se rozpadl, ty vole, k nějakým kresleným filmu, ty vole. Tak, my tady musíme všechno poskládat. No tak to by nemělo být zas tak těžký, ne? Co já tam potřebuji dostat? Počkej, tak tohle si dám úplně stranou teda. Já tam potřebuji dostat tamhle ty andělíčky. Minule jsme jim říkali andělíčky, tak to máme jeden. Tak. Druhý. Tak tohle je ten nejlehčí puzzle, ty vole. Který tady snad je. Kámo, to je opravdu... tohle to je opravdu jednoduchý. Jenom to trošku potrvá. Tak. Dobré, to bychom měli. Tohle to je jednoduchý, tyjo. Ale jak je to jednoduchý, tak se mi to líbí, tyjo. Opravdu se mi to líbí. A jo, tady dál už nemůžu, OK. Tak, tady máme. Tam si dáme očičko. Jedno očičko bych prosil. Se má, dáme druhý. Tyjo, tohle by mohlo být trošku těžší. Tohle mi přijde až moc lehký. I když, tyjo. Zas jich tady je dost, jako no, těch puzzlů. Sakra, pojď. Zase jich tady je docela hodně, tyjo. Minule jich tam nebylo tolik, tyjo. Myslím. Tady jich je docela dost. A docela těžkej, kromě tohohle teda. Tak, máme tady Bitcoin. Tak, tady ten coiník. A co s ním budeme dělat, vole? Co s ním budeme dělat? Ten má přijít... Já už jsem zapomněl, kde to je. Každopádně si... Počkej. Musíme dostat tu hlavu zpátky. Pohodě, hele. Už to tam jednou buflo, ti říkám. Po druhý se to nestane. Ty vole, já jsem si to tu lávku přešupačil blbě. Já jsem si to myslel, ale nebyl jsem si jistý. Tak, pojď si. Dobrý. Ty vole, co já se tady naběhám. To máme v inventáři vůbec, jo? Ten coin a tu zítku, tyjo. Kamaráde, kolik já tam... Kolikrát tam ještě poletím? A já to, a to ještě potřebuju najít ten klíč druhej, tyjo. Nemůžeš trošku pohnout přes ty uši? Dobrý. A tady... Tady si nejsem úplně jistý, kudy jsem to... Jo, jdu správně. Jo, ale je to luxusní, tyjo, moc se mi to líbí, tyjo. Fakt se mi to, hele, tahle hra se fakt jako povedla. Tak, dobrý. To jsme měli. Ohlídni se, jestli za tebou nikdo nejde. Je vůl. Tak. A teď musíme z druhé strany. Ta hra se opravdu povedla, tyjo. Je úplně, je to skvělý, tyjo. Moc se mi to líbí, tyjo. Až na ty puzzlec, jako... Ty mě trošku serou, ale... Tak, dobré. Jdem. Ale ne. Ale ne. Ježišmarja. Dobrý. Dobrý. Ajaj. Dobré. Počkej. Dobrý. Ajaj. Počkej. Tady je nějaká zrada, kámo. Tady. Aha. Prdele, ono se to, a ještě se to zrychluje, aby toho nebylo málo, ne? Tak to je paráda. Počkej, tak já se to připravím takhle na začátek. Je, no, tak tady nad tím ztratím mládí. Tady ztratím mládí, ty vole. Doufám, že máte ty čaj a sušenky, protože tohle bude dlouhý.
Tak tady jednou, tady třikrát, tady jednou. Nemůžu si to připravit dopředu, ty vole? Nemůžu. Já jsem... Ježíš Maria! Dobrý, nic se nestalo. Nic se nestalo, hele. Jsme tady minutu. Tak, pojď si. Pojď. Jelej! Dobrý, jednou, tady třikrát, viď? Tady... Jo, jednou. Tady dvakrát. Dobrý, pojď. Ještě. Ty vole, a tady je poslední třikrát. Dobrá, hele, ale už to skoro mám, OK. Už to skoro mám. Pojď. Drž tam ten krk. Jednou. Třikrát. Jednou. Zatím dvakrát. Tohle bude taky třikrát. Pomalu, v klidu, hele, v klidu. Ojoj. Ty vole, já to nestih. Já musím používat ten shift, ty vole, jinak já to nestihnu prostě. Pojď. Dobrý. Tady se to můžu zatím trošku připravit. Škoda, ty vole. Škoda, ty jo, že to nemůžu přeskočit. Ne! Že to nemůžu přeskočit. Dobrý. Mám to. Haha, yes. Ty krása, tohle bylo pěkně hnusný, teda jako. Ale tamhle něco bude. Doufám, že to bude ten klíč. Každopádně, já si nejdřív odkutálím tu hlavu. Vole, já jsem se posral teď, ty vole. Já si tady klidně povídám, ty vole. Jo, tak tohle jsem fakt nečekal. Tohle jsem fakt nečekal. Dobrý, ty vole, tam už nejdu nikam. Tak, co to máme? Druhý klíč, paráda. Tak, mám poslední klíč. A jdeme, ty vole. Oh, to mi dalo, kráso, to mi dalo, ty vole. To bylo úplně nahoře, viď? Takže, počkej, já si vezmu tu hlavu. Tady nic nebude, OK? Už bylo jednou. Dobrý. Tak, mizíme odsaď, vole, mám to plný zuby, vole. Pojď. Tak, a nahoru. Hezky v klidu, tak, to je ono. Moment. Nejdřív hlava, musí zhasnout, OK? Hlava musí zhasnout. Pojď. Dobrý, zůstaň takhle na tom levém uchu, děkuji moc krát. Kámo, tohle teď bude finále, vole, jestli se poseru, ty vole, tak už to v životě nezapnu. Tak, druhý klíč, pojď si. Ojoj, já jdu pryč. Ne. Dobrý. Něco tam je? A no jistě, že si musí lehnout do rakve. Kámo, ale já se chci probudit, ty vole. Já nechci... Paráda. Jsem se lek, ty vole, když rozsvítili ty svíčky. Já už mám dost, vole. Sedu na to. Dále. Dobrý, no. Můžu s tím hejbat, jo. Ty krás, no, tak to je luxusní.
Tady nic není asi, tam se asi nedostanu. Hleda přes tu zeď ještě, ona tam byla taková naprasklá. Jo, ukáž. To je moje koupelna! A moje kuchyň! Já jsem doma, baby, jsem doma! OK, hodiny. Paráda, máme to, doufám, ty vole. Hlavně se nezastav na tý 12. Je všechno jenom ne 12. Třeba jedna hodina to přežiju, ale ne 12, prosím. No jistě, že jo. Samozřejmě, na 12. Já bych se rád probudil ráno, ale... Jo, tak to je celý, ty vole. To je celý. Já jsem čekal ještě nějaký poslední jumpscare, ale... vzhledem k tomu, že tam ten mi docela dal ty vole počuni, tak mám dost a jsem rád, že tam nic dalšího není. OK? Tak to máme dohraný. Trvalo to celkem dlouho, tyjo. Kolik? Ty půl hodiny, ty vole. Půlhodinková epizodka, dobrý, no. Tam ta byla, tam to DLCčko, tyjo, mělo kolik? 15 minut? 15 minut, veď ta věž. To bylo celkem jednoduchý, taky tam nebyl žádná lékačka, tyjo, ale tahle krypta jako tam je opravdu dala, tyjo, bombu. Dobrý, tak to bude asi všechno. Dárek máme hotovej a pak uvidíme, co dáme za další hru. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc. V popisku videa je opět pár odkazů, hele, mrkněte tam na odkaz Twitch, protože se chystám to zapnout a to nebudu už diskutovat. Chci to zapnout, ale znáte mě. A tohle bude asi pro dnes všechno. Uvidíme se zase příště u nějaký jiný hry, u nějaký jiný série a do té doby se mějte. Čau.